Naše vyprávění o historické události, která na 4 dlouhá desetiletí utvářela svět, v něm žijeme, začínáme tady. V červenci 1945 na Postupimské konferenci. Právě sem, do samotného srdce poraženého Německa, se sjeli nejvyšší představitelé vítězných mocností, aby jednali o poválečném uspořádání. Na těchto záběrech ještě poněkud křečovitě demonstrují svou jednotu, ale každému uvažujícímu člověku to už v té chvíli začíná být jasné. Představy západních spojenců půjde s plány sovětského vůdce Stalina sladit jen velmi obtížně. Svým způsobem je to pochopitelné. Sovětský svaz, až dosud izolovaný socialistický kolos, nesl největší tíži války a jeho rudá armáda byla tou hlavní silou, která Hitlera porazila. Teď Stalin věří, že má právo vybrat si svou odměnu. Jeho vojska osvobodila rozhodující část východní a střední Evropy a on si během krátké doby vytvoří z dobytých států své satelity, které mu budou sloužit jako nárazníková zóna. Posouváme se do roku 1946. Je březen a na univerzitě v americkém Fultonu pronáší v té době už bývalý britský předseda vlády Winston Churchill projev, v němž Stalina za popsanou politiku kritizuje. Hřímá, že Sovětský svaz ve svých satelitech nedovoluje demokratický vývoj a volá po co nejužší spolupráci Británie a Spojených států. Poprvé tady zazní později tak často používaný termín železná opona. From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across the continent. Behind that line lie all the capitals of the ancient states of Central and Eastern Europe. V následujícím roce se pak situace pro západní svět ještě více komplikuje. Sovětský svaz jednak vystupuje s územními nároky v Turecku, ale především je tu krvavá občanská válka v Řecku. Levicoví partizáni se tady snaží svrhnout krále Jiřího II., který se po válce vrátil na trůn a Sovětský svaz je v tom mohutně podporuje. A k dovršení všeho, Velká Británie, která až dosud pomáhala stávající řecké vládě, začátkem roku 1947 ohlásí, že na pokračování pomoci už nemá finance. Nebezpečí, že další část Evropy spadne do sféry sovětského vlivu, je v tu chvíli hmatatelné. Za této situace přijíždí 12. března 1947 do amerického kongresu prezident Harry Truman, aby tady přednesl svůj nejznámější projev, nazývaný dnes Trumanova doktrína. Vyzývá v něm, aby Spojené státy převzaly zodpovědnost za další vývoj v Evropě. Požádá o schválení pomoci ve výši 400 milionů dolarů pro Řecko a Turecko a celou situaci pojmenuje jako boj svobodných lidí s totalitním zlem, kterému je třeba postavit hráz. I believe that it must be the policy of the United States to support free peoples who are resisting attempted subjugation by armed minorities or by outside pressures. The free peoples of the world look to us for support in maintaining their freedom. If we falter in our leadership, we may endanger the peace of the world, and we shall surely endanger the welfare of this nation. Amerika se odmítla v řecké občanské válce přímo angažovat. Omezila se na ekonomickou pomoc, stejně jako to v budoucnu udělá ještě mnohokrát. Bude se tomu říkat politika zadržování a bude to jakási střední cesta mezi ustupováním a přímou konfrontací. Američtí diplomaté a Trumanovi poradci už tehdy správně usoudili, že hlavní příčinou sovětských zahraničně politických úspěchů není samotná komunistická ideologie, ale bída v poválečném světě a v rozstřílené Evropě zvlášť. Truman ve svém projevu dokonce řekl, že chudoba je nemoc, která postihla více než polovinu lidstva. Připravení. Akce. Akce. Která postihla více než polovinu lidstva. Reakce na Trumanův projev byly celkově velmi příznivé. Někteří novináři sice poukazovali na to, že řecký režim, kterému je pomoc určena, je sám o sobě všechno jiné než demokratický, ale celkový pohled na věc víceméně sjednotil všechny členy kongresu s antikomunistickými názory, bez ohledu na to, k jaké straně patřili. Pomoc Řecku a Turecku byla schválena a 22. května 1947 podepsal příslušné zákony i prezident Truman.
jestli existuje nějaké formální datum, které je možné považovat za začátek studené války, pak je to právě tento den. Ačkoliv původně zahrnovala Trumanova doktrína jen pomoc Řecku a Turecku, z kontextu bylo jasné, že má-li být nová zahraniční politika úspěšná, musí být zaměřená mnohem šířeji. Takže není překvapivé, že už o 3 týdny později přichází ministr zahraničí George Marshall s plánem na rekonstrukci celé zpustošené Evropy. Na starý kontinent měly směřovat miliardy dolarů, od nich se očekávalo, že stabilizují hospodářskou a následně i politickou situaci. Okamžitě po oznámení Marshallova záměru následovala velice složitá jednání. Nejdříve mezinárodní, při nich Sovětský svaz plán odmítl s tím, že je reakční a protisovětský. Země jeho bloku se k němu buď přidali, nebo, jako to bylo v případě Polska a Československa, jim bylo odmítnutí plánu nařízeno. Často se citují slova našeho ministra zahraničí Jana Masaryka, který po návratu z jednání se Stalinem prohlásil: do Moskvy jsem jel jako ministr suverénního státu. Domů se vracím jako Stalinův pohůnek. Naopak drtivá většina zemí západní Evropy plán přijala. Tato mapa dobře ukazuje, jakou míru pomoci jednotlivé země obdržely. Druhou politickou bitvou pak bylo prosazení plánu v americkém kongresu, kde ho Marshall předložil v lednu 1948. Když obhajoval astronomické částky, které budou muset američtí daňoví poplatníci zaplatit, prohlásil: this program should be viewed as an investment in peace. In those terms, the cost is low. Plán nakonec dostal zelenou a v dubnu 1948 ho podepsal prezident Truman. Američané pak během 4 let napumpovali do Evropy 13 miliard dolarů, což by v dnešní době odpovídalo 130 miliardám. Tyto peníze nastartovaly poválečný rozvoj západní Evropy a zabránili, aby se komunismus začal šířit i do této části kontinentu, což předtím, například v případě Itálie, Francie nebo i Německa, nebylo zdaleka nepředstavitelné. Na druhé straně v Evropě a v přeneseném významu i po celém světě teď opravdu vznikla ona železná opona, o níž mluvil o 2 roky dříve Winston Churchill. Studená válka nabírala na obrátkách. A i když zdánlivě se v ní nestřílelo, dílčí konflikty, jimiž si Spojené státy a Sovětský svaz po celém světě posilovali svůj vliv, přinesly v nadcházejících 4 dekádách smrt milionům lidí.